jede takhle řidič se svým závozníkem a jedou s hovnocucem. Hele, auto mají úplně napichovaný sračkama. No a přijedou na skládku, že ho musí vypustit. No jo, jenomže co čert nechtěl, čerpadlo bylo nějaký zaseklý, tak se řidič slíknul do trenýrek, otevřel to víko tý nádrže, vlez do těch sraček, potopil se a teď on tam chvilku něco štrachal. Za chvilku se vynořil a říká: Hele, Franto, podej mi 17 klíč. No jasně, pane mistr, tady máte tu 17. Chlap se potopí s tou 17 klíčem zase zpátku do těch sraček. Za chvilku se vynoří. Tak a teďko mi podej to velký kladivo. Jasně, pane mistr, tady máte tu kladivo. Chlápek se zase potopí do těch sraček. Chvilku tam bouchá tím kladivem. Za chvilku se vynoří a říká: Tak, hotovo. Je to opravený, teď už to zase půjde. Nicméně, ale kdyby si se kluku pořádně učil, tak nemusíš dělat závozníka a jenom mi tady podávat to nářadí, že jo? Ale mohl bys dělat takovou pořádnou práci, jako teď dělám já.